Takže chtěl bych tady vyzvednout, proč jsme se tady dneska sešli. Sešli jsme se proto, protože Seč v letošním roce slaví 705 let od první písemné zmínky. To je takové nejdůležitější výročí, které v letošním roce slavíme. Samozřejmě musím vyzvednout 145 let od vzniku nejstaršího spolku v Seči, což je Sbor dobrovolných hasičů. A samozřejmě musím zmínit i výročí republiky, 105 let, kdy vzniká náš samostatný stát, protože jdu chronologicky, tak 70 let od otevření budovy nové základní školy v Seči. Chtěl bych, aby jsme pozvedli kříž. A připili si na všechna tato výročí, aby se nám dařilo. Chtěl bych vyzvednout to, že vždycky jsme všechno zvládli, i naši předci, tak věřím, že to zvládneme i dál, ač ta doba je taková, jaká je. Ani jeden z nás za ní nemůžeme, ale my věřím tomu, že si poradíme a ve zdraví prožijeme zbytek našich životů a budeme se scházet i nadále. Takže děkuji vám, že jste přijeli do Seče, vážím si toho, cením si toho a na zdraví. Nejdůležitějším aktem dnešního dne je připnutí stuhy na městský prapor. Je to stuha zhotovená k 705 letům výročí města Seč, takže bych poprosil starostu Sboru dobrovolných hasičů, aby připravil prapor k připnutí stuhy a vyzval bych významného hosta, paní Ditu Mors Strouhal, aby připla stuhu na prapor města Seč.